Garantovanie sa kožene, druhý raz kurva, kde 6 bonusa, teda kurva dobrá, ľúbim Lexa, kurva, od tej doby kurva tri meče, kurva punktu tam prvný. Ale kurva, kurva. Thank you.
Pozdravujeme kvôli Žarnovského, ale evidentne sedí po tom Francis Gust, který potom samozřejmě je ten druhý lotyšek učenec Anské Sulice. Francis Gust se snažili defektovat a přemešlé hručí v rozíčce. Anské Sulice tady naštěstí na nohou, díky moc zase to pochopit.
Ty ovšem stále ještě není bez šance minimálně na ten bronz. Čakaj. Hodem bilan, ten pot čiste. Takom ali. Já myslím, že jsi smutný, že bys hlasil. Já taky, vole, já říkám, hlavu nehodíte dohledit. To bys tam vyhrál, ale. Vždyť jsi vyhrál.
No ale rozjet. Jo, takhle. A to už bys neměl v čem jet, hola. To je jedna, ale doma ještě jedný. Poslední. Dávat medaily, zeptal se, že na to.